Zdravím vás, tady je Flycan.cz a připravuju nový speciál, tentokrát k 6500 odběratelům. Ano, není to žádné kulaté číslo, žádná nová tisícovka, ale myslím, že na speciál je čas vždycky. Bude probíhat stejně, nebo bude probíhat podobně jako můj speciál ke 4000. Kdo si pamatuje můj speciál ke 4000, tak jsem udělal dvě videa. V jednom, kde jsem vás požádal, abyste mi psali otázky do komentů, a ve druhém jsem na ně odpovídal. Tento speciál bude probíhat stejně. Opět napište do komentů otázky, ale jiné otázky. Budou to otázky na styl buď a nebo. Takže například třeba, kdybych musel být měsíc na ostrově a mohl si vzít s sebou jenom jednu věc, vybral bych si, nevím, buď starou babku nebo staré mlíko. Prostě takový příklad, prostě jenom, ať víte, o co jde. Vždycky nějaká otázka a dvě možnosti, buď tuhle nebo tuhle. Ale prosím, žádné otázky jako co máš radši, buď Minecraft nebo blablabla. Nic o hrách, bylo by lepší, kdybyste to udělali tak srandovní, prostě něco ze života. A myslím, že to může být dost zajímavé. Není to přímo můj nápad, dělá tuhle sérii už jeden americký gameplayer, který dělá Call of Duty videa. Takže si nebudu přivlastňovat, že jsem to vymyslel já, nebo že jsem to udělal já jako jeden člověk, možná víte, koho mám na mysli. A bude link k jeho kanálu v popisu videa, takže ať víte, jak to funguje. A rozhodně pište teď, rovnou napište hned normálně napište koment. Otázka, dvě možnosti, buď tohle nebo tohle, a myslím, že to může být zajímavé. Budu, já to zase během pár dní bych mohl udělat, budu to dělat opět s kámoškou Ninou, stejně jak speciál ke 3000, takže budete určitě rádi. Tohle by bylo asi všechno, co bych chtěl říct, takže pište hned komentáře, hned, teď jsem řekl jinak, na vás pošlu pedobera. Takže to je všechno, mějte se krásně, čau. A pište ty komentáře, vám říkám, nebo fakt se naseru. Čau. Ne, fakt se naseru, to jsem myslel vážně.